Centrum pro sirotky Mahango je domovem pro děti, které ztratily rodiče nebo nemají bezpečné rodinné zázemí. Každý den děti v Tanzánii čelí výzvám, které my si jen těžko dokážeme představit. Hledají bezpečí, vzdělání a naději na lepší život. Organizace Bez mámy vznikla v roce 2006 a od počátku si drží dva hlavní projekty: pomoc školám a radost dětem. Tyto projekty stojí na jednom hlavním principu, a to je spolupráce s místními. A jde o to, že nejenom, že nasloucháme potřebám místních lidí, ale také je do toho aktivně zapojujeme a vyžadujeme jejich participaci. A to jak prací, tak dokonce u velkých projektů také financemi. Prvním z hlavních projektů je pomoc školám. Tímto projektem podporujeme chudé venkovské školy v Tanzánii, protože právě tyto instituce jsou druhým domovem pro tamní děti. Oni tam získají nejenom základní znalosti, ale také sociální dovednosti, návyky osobní hygieny, prevenci zdraví, respekt k autoritám a disciplínu. Takové základní vlastnosti, které by člověk řekl, že dostanou ve svých rodinách, ale bohužel to není běžné. Druhý projekt je Radost dětem. To je podpora konkrétních dětí, které se nacházejí v těžké životní situaci. Těmto dětem chceme nabídnout především možnost vzdělání, protože si myslíme, že všechny děti by měly mít nárok na kvalitní vzdělání, ale bohužel mnohé si ho finančně nemohou dovolit. Tyto děti potřebují parťáka, který je na cestě za vzděláním finančně podpoří, a za jeho dar jsme pak schopni nakoupit školní uniformu a pomůcky a také zaplatit školné. Projekt Radost dětem pomohl sourozencům Amosovi a Marii, dětem, které pocházejí z velmi nezdravého rodinného prostředí, kde byly zneužívány svými nejbližšími tím nejhorším možným způsobem. Když před 7 lety Amos s Marií přišli do centra, byly to malé smutné děti, které v rukou měly pouze tašku s oblečením. Dneska to už jsou středoškoláci, které baví učení a baví je poznávat svět. Díky podpoře jedné z českých rodin našli konečně opravdový domov v centru Mahango a také dostali možnost chodit do školy. Naše cesta za podporou Amose a Marie začala v době, kdy jsme s manželkou procházeli, řekněme, složitějším obdobím, a protože se nám dostalo pomoci zvenčí, hledali jsme způsob, jakým tuto pomoc můžeme nadále někde vrátit. Narazili jsme na spolek Bez mámy, následně jsme zhlédli kalendář, který nafotili manželé Růžičkovi pro tento spolek, a když jsme hledali další detaily, zjistili jsme, že sídlí v Dobraticích u Frýdku Místku, což byl jasný signál v tom, že s nimi máme navázat spolupráci, protože z Dobratic může pocházet jenom to dobré. Překvapilo mě, jak relativně malá částka stačí na to, aby dítě v Africe mohlo rok chodit do školy, být ubytováno, ošaceno a dostalo stravu. Pro představu je to asi tolik, když si každý den v restauraci na obědě odpustíte 1 minerálku nebo 3krát za týden kavčo po obědě. Postupem času jsme zjistili, že je možno podporovat nejen konkrétní děti, ale obecně celou komunitu místní, například tím, že jsme podpořili výsadbu stromů ovocných a podpořili jsme vyvrtání studny v jedné ze škol, aby měly děti dostatek vody. Dnes je do projektu zapojená celá naše rodina. Naše děti udržují písemný kontakt s Amosem a Marií, vyměňují si dopisy, fotografie, zejména o Vánocích. Každý rok o Vánocích dostaneme pozdrav z Afriky, ať už ve formě dopisu nebo ve formě nějakých malovánek podobně, takže vidíme, že děti opravdu mají prostor pro svůj růst a dělají nám radost. Na závěr bych chtěl říct, že určitě nelitujeme podpory, kterou jsme celé ty roky poskytovali, protože vidíme výsledky. Amos i Marie se dostali na střední školu a my rozhodně počítáme s další formou pomoci. I vy můžete pomoci dětem, jako jsou Amos a Marie. Navštivte webové stránky bezmámy.cz a podpořte s námi cestu dětí za vzděláním.